Zdravím vás, vítám vás u podcastu Příliš nebezpečné finance. A dneska proberme refinancování úvěru. A já jsem Petr Vrzal, spolu se mnou tady jí Tomáš Kovář. Ahoj. Filip Halamíček. Ahoj. A nejslnější finanční poradce Marek Kubis. Čus. Dnes se dostaneme k samotnému refinancování, je potřeba na začátek vysvětlit, co znamená fixace úrokové sazby hypotéky úvěru, Stavebního spoření a spotřebitelského úvěru. Tak jestli by se někdo z vás toho ujal? Tak uh, refinancování vlastně znamená ve své podstatě to, že se uh, ukončí fixační období a vlastně člověk uh, na základě toho se rozhodne buď setrvá v té stávající uh, bance, anebo má možnost samozřejmě taky to refinancovat do jiné společnosti a tudíž uh, využít prostě ten úvěr v nějaký naší bankovní instituci. U, ale to je u hypotéky. Já bych to možná ještě rozdělil na refinancování, refixaci. Že refixace je vlastně to, že si vezmu znova úvěr s novou fixací v té stávající bance a refinancování je, že vlastně splátím ten úvěr ve staré bance úvěrem od nové banky. Jo, takže asi tak. No a jinak, teda fixace úrokové sazby je e, vlastně období, po které mi banka garantuje u nějakého úvěrového produktu, že budu mít stejnou úrokovou sazbu. Jo, většinou to je u hypoteky nebo u úvěru ze stavebního spoření. Spotřebitelský úvěr standardně má jakoby po celou dobu trvání, takže to má v podstatě fixaci po celou dobu, ale ty dlouhodobé úvěry, jako jsou hypotéky nebo úvěry ze stavebního spoření, které jsou na de klíně na desítky let, tak e, většinou má nějakou omezenou dobu, na kterou mám zafixovanou sazbu. Jenom jestli by si zmínil, jaká ta omezená doba a bývá tradičně? Hmm, standardně jako 1, 3, 5, 7, 10, 15, jo. Jsou takové standardní fixace. Rád bych se zeptal, co znamená float sazba. Tak floatová sazba je závislá na tom, jak se hýbe například pribor. V čase se mění, vždycky je to například pribor plus půl procenta. A tato sazba se v průběhu mění a v závislosti právě na daném priboru. A tudíž člověk nemusí úplně řešit právě tu fixaci jako takovou a může mít tu pohyblivou sazbu po celou dobu věru. No je to na základě tříměsíčního pivoru, že jo, se nepletu. Mm -hmm. A tam se refinanc vlastně vůbec neřeší, protože pořád se ta úroková sazba vlastně mění v tom čase. Může to být nevýhoda, může to být i výhoda, ale myslím si, že jako v, dnešním, v dnešním světě. Je to otázka, no, protože člověk neví, kolik prostě platí, jo, když už má aspoň, nebo kolik bude platit třeba za dva roky, Právě. Jo, že když si už aspoň minimálně zafixuju tu úrokovou sazbu třeba na pět let, tak vím, že v tom čtvrtém roce budu platit úplně stejně jako v tom prvním, jo, takže si myslím, že asi to je lepší varianta. Přesně tak, jo, no, je otázka, jaký jsi hráč. Jo, jako třeba si že Filip by si jedno začal vždycky float, prostě, vždycky prostě. Filip vždycky Šel by do toho. Já osobně bych si vzal spíš jako asi nějakou fixaci, abych měl, jak říkáš, abych věděl, kolik budu platit a mohl s tím počítat nějakou cash flow. Jo. Samozřejmě zase je otázka, jestli se může ti teďka stát, že ti se zbavíš ještě na dvojnásobek, začneš s na 6 a pojedeš jako na 12. To je otázka. Ne, já jsem taky z... Pro, ne, proti floatové sázby to ne, ale a... Já bych do ní nešel. Ale vzadil by na to. Ne, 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 já raději obírám své kamarády než banku, takže já z toho. Filip <laughs> ví, že banka vždycky vyhraje. Ano, ano, ano. A je to si dobrý kamarád. Je to je jako s kasínem prostě. <laughs> Přesně tak. <laughs> Přesně tak. <laughs> a tak a s kamarády. Je to... <laughs> to jednoduše z toho pohledu finančního plánování je určitě lepší mít jistotu teda nesplatky po určitou dobu a určitě se s tím dá lépe pracovat. Ještě abych to přesně tak ty obyražač rád tkli jako ty své kamarády v rámci sázek a ne jako v rámci poradenství, ne? Jestli se nepletu. Ano. Děkujeme. Děkujeme. <laughs> to je taky dobré upřesnit. <laughs> <laughs> tak jako když jsem chvilku neposlouchal, tak by tak vyznělo. Radši ho mi než kámoši, Sem Jsem rád, že Tomáš v pátému podcastu už chvilku neposlouchal. <laughs> <laughs> ne, tak to je, to je, to je dobré upřesnit. Tady toto. Rád obírám tebe a Petra při našich sázkách, ale... A samozřejmě drobných, že? Dobře, drobných, no, jasně. Dobře, takže se od a, sazek znovu a posuneme k věci. A, úroková sazba je tedy jedna věc. Co je ale to RPSN? My víme, že RPSN je důležitější jak ta úroková sazba. Proč tomu tak ale je? Proč je tedy důležitější to RPSN než samotná úroková sazba? No, protože s tím úvěrem můžou být spojeny nějaké další náklady, ať už jsou to nějaké poplatky, povinné pojištění a tak dále, a to je vlastně zahrnuto potom v tom RPSN. To znamená, já můžu mít úrokovou sazbu třeba u nějakého úvěru 6%, ale RPSN, protože tam jsou ty další náklady 7,5%, a mít úvěr, který má úrokovou sazbu 6,5%, ale nejsou s tím žádné další poplatky, čili RPSN je taky 6,5%. Takže to RPSN je vlastně ten ukazatel, který mi ukazuje celkovou nákladovost toho úvěru. To znamená, že v podstatě, když mám dva stejné úvěry, se ostatních že ostatní parametry by byly zhodné, tak bych si měl vybrat ten, který má nižší RPSN. Jo, ale třeba ne. Ale můžou tam být důvody, proč se ho nevyberu, protože třeba splatnost je jiná, nebo ostatní podmínky jsou jiné. Jo? samozřejmě, zase si myslím, že těch úvěrů není RPSN jediný ukazatel, který měl sledovat. Možná kolikrát jsou důležitější ty ukazatel okolo. Ale vlastně ta jistina se neuročí tím RPSN, ale tu úrokovou sazbou. Protože ty poplatky nebo tyhle další služby jsou vlastně kdyby zahrnuté jako jasný, do toho ale, ale, ale a to do ti počítá jako, kdyby, se, 8, no, 8, kdyby se, uročila ta jistina. Tak jo, takže jako jo, ta ale to... třeba tam je poplatek za, za, zpracování a to je třeba fixně na tisíc korun. Jo, u toho no, uvěru tak to je taky zároveň to v tom dopasené. Ale neplatíš to vlastně, kdyby v těch pěti nebo v těch 25 letech? Jako... No ne, ale musíš brát, že ty to, ty to jako by, na, na Ty veš... prostě tebe zajímá, kolik si půjčím a celková zaplacená část. Já vím, já vím. Jo, ne, jakoby... já vím. To je pak v tom zítě bordel, že pak je, cel... pak vznam, kolik si půjčím, kolik zaplatím na úrocích a kolik na dalších poplacích. Celková... Jako to je prostě na těch, kolik zaplatíš celkem. Jo, jako já to Jo, akorát si chtěl prostě upřesnit, jo. že, že to není rozložené to do v toho času, ale to prostě může být i poplatek právě jako na přistupu prostě za zpracování nebo něco takového. A, tak dále. a další věc je, co je rozdíl mezi Repesenem a úrokovou sazbou, tak je, že úrokovou sazbu, nebo ten, ten úrok si člověk může vlastně snížit, o to si může snížit daňový základ v rámci o, úvěru, na bydlení. Jo, jasně. Repesené no, vlastně si nesnížujeme, snižujeme si úroky. Ano, zaplacené úroky, no, ne? zaplacené poplatky. Jo, zaplacené úroky. Dobře, a jaké máme druhý typy fixací? Jestli by se to znovu někdo ujal, třeba ty flipe? Uh, tak, uh, co se týká té doby, tak ta fixace, uh, fixovat úvěr roze na například na rok, na tři, na pět, na sedm, na deset, nebo po případě i na patnáct, uh, to je vždycky na té domluvě s danou bankou. No, A jaké no, v tom jsou rozdíly, Filipe? Uh, tak jak dlouho budu mít platnou tu danou sazbu? Jestli budu mít. Jako platnou... jo, ale lišíš si to, nebo když si vyberu třeba jednoroční fixaci oproti patnácti leté, tak jestli je stejná? kamarádské bodnutí do <laughs> Stejná nebude, záv... je to závislé na tom, jaká bank... jakou má banka nabídku. To znamená, do, čeho těch chce ne, do čeho, tě chce, <laughs> čeho... chce více v daném období uvrtat. Jestli chce, je, pro ní výhodnější, aby si měl fixovanou sazbu na rok, nebo na 15 let. Třeba teď, si... teď jsme v období, kdy ta je sleva, v uvozovka na té úrokové sazbě, a když budeš mít kratší fixaci. Ale když jsme byli dva roky zpátky, tak byla v vozovkách sleva za to, když ta fixace no, byla. No tak kratší. ale přece, jako pokud, nebo takhle, aspoň si myslím, že se jako takhle přemýšlí v těch bankách, tak jako pokud by to bylo teda nejvýhodnější pro tu banku, tak přece by dali tu nejnižší možnou sazbu na těch 15 let, protože budou vědět, že prostě za 15 let nebo za těch 10 let budou úrokové sazby třeba zase zpátky na těch 2%. procentech. No to, to, záleží, to takhle jako nejde říct. Jo. Ta banka do, toho, do té cenotvory promluvá spousta vlivů, to by bylo asi na samostatný díl, jako jak, jak, se tvoří úroková sazba, ale určitě, určitě to nejde říct takhle, že na 15 let je to automaticky. Jako... Ale spíš oni předpokládají, že jako ty úrokové sazby půjdou zase do. Za 15, jako 15 let je strašně dlouho. jako... 15 let je strašně dlouhá doba. Já vím, ale tak ty říkáš teďka, jako, že uh, ta banka... Um, podle toho, do čeho tě chce v uvozovkách uvrtat, nebo jako, že co no, tě jasný, chce jako nejlépe nabídnout z jeho pohledu, tak z mého pohledu, jako teďka přece logicky, kdybych to, kdyby to bylo z té pohledu té banky, tak bych nabízel těm klientům prostě nižší úrokovou sazbu na desetiletém horizontu, protože vím, že prostě, nebo že přepokládám, předpokládám, že to, jako musíš brát do toho třeba i to, že dneska klient může refinancovat kdykoliv během fixace. To je právě, jo, a teď ta no, banka sami. do toho jako zase musí říct, jo, já mu to napalím, moc to vezme na deset let, ale za dva roky mi stejně uteče. Jo, to bych nechal být, jako jak já, banka, já, já, jak já, banka já, já. tvoří sazby. Ten jako ano, obecný rozdíl mezi délkou fixace, a jsou 1, 3, 5, 10, je prostě v úrokové sazbě. Jo, většinou nejsou všechny stejné, záleží na dané situaci. Ale jako myslím si, že se to mění hlavně v čase, jako, že to není jako z pravidla, že kratší fixace, uh, levnější úroková sazba. Ne, je to záleží ne, fakt, ne. Jak ta banka zrovna jako cíl. Jaký, přesný, no, záleží no. na té dané situaci. Přesně tak. To předtím, je úplně naopak oproti třeba před pěti lety. Že jo? Právě, vlastně, přesně jak jsem slyšel. Na 10 let 3 procenta, ježiš, má to ne. Ona to musí dolů ještě. No jasně, a tak šu za 6, pojď mi. Tak dáme to na 5. Někteří ty poteky nechtěli ani za 2 No jasné, to musí ještě dolů na 1,8. To ještě zpátky ještě, to ještě jasné, jasné. No, jo. A vem musí radši fixaci na 5 let s úrokem 1,8, než abych si vzal třeba na 10, 15 let za 2, nebo na 15 no, za dva. Dva. Ne, tak třeba můj, já jsem právě potáčkový hráč, a, a ten právě, když jsme se bavili o re refinancování, nebo refixaci úvěru, tak 2.39 duroková se byla pro něho vysoká, říkal, že přišel covid, že to půjde ještě dolů a prokázal se jako dobrý věštec a nakonec vy, si vyvěštěl 99. na 10 let krásně, takže... Je, to jsou tak ty příběhy, no. Jirku, ale... <laughs> No tak na jednoho díky. úspěšného jsou stovky bez domovců, že? Co taky ve všem, jako? <laughs> to, to, prostě zaplatí. To zaplatí to musíme, finále, jo? Tady ty, to je pravda, pravda. ty srandy. Jo, jako určitě to nedoporučuju. Už bych tohleto klientům nedoporučil, Určitě to, ne, určitě ne. Ale... Zkusme počkat, aspoň to víte, spadne. Aspoň se ten hráč. Tak. Ani v investicích bych to nedoporučil. <laughs> tak tam už vůbec. <laughs> a, tak, kluci, a přesuneme se opět k tomu refinancování. A kdy můžu hypotéku refinancovat. Standardně dva roky před datem fixace. Vždycky záleží na té nové bance, jak mi je vlastně schopna dlouho odložit to čerpání toho nového úvěru. To znamená, dva roky, to no není problém, už jsem viděl jako tři roky, ale obecně ty dva roky před datem fixace to můžu refinancovat. Samozřejmě to, nezna, to že to můžu refinancovat dva roky před, neznamená, že bych měl, jo? třeba teďka bych to úplně jako nedělal být klient, jo? že se za dva roky jako konec fixace, za 2,3, tak bych to teďka nebouchnul za, jako za 6% nový úvěr. Jo? A taky to znamená vlastně, že už běží tu úrokové období od té doby, kdy si Fixační období. No. Období. vědět, že když já si dva roky dopředu refinancuji hypotéku, zarezervuju si tu úrokovou sazbu novou, tak mi běží už ale jako ta, to období, co mám fixovanou sazbu. má asi na 7 let fixaci. Vím, že máš rad stůl, ale moc no, nevěděl, OK za dva roky, za dva roky teda splatím úvěr, ale už mi dva roky utekly, takže reálně mám jenom pět let tu fixaci. Jo, takže vždycky je třeba jako brát v potaz i tady tohle. No a potom, kdy dále můžeme refinancovat, a to je v, ve fixačním období, že jo? No. Což je to takové, už trvat nebude asi. Což je takové téma ožihavé, ale vlastně většinou ty banky mají možnost za nějaký poplatek fixní to směšný, ne, směšný fixní poplatek, jako nějak 800 tisíc kolon, třeba. Tě pustí v rámci fixace. A je vlastně paradox, že když tam máš ve smlouvě vydefinované některé jako životní situace, při které ty můžeš předčasně splatit úvěr, úmrtí a rozvody a tak dále, tak tam máš 1% poplatek. Prostě. Máš vyšší poplatek, než když to jen tak prostě jdeš bouchnout do jiné banky v rámci fixace. Když je to uvedu na pravou míru, Marek nemyslel 800 tisíc, ale řekl 800 nebo tisíc korun. Děkuji, Tomáš. Protože to by znělo zase tak jako... 800 tisíc poplatek. Jo, jo, směšný poplatek za, za 800 tisíc. Směšný 800 tisíc vás banka, refinancuju <svědňují> 300 tisíc, víš co, a pouchnu tam. 800. To se mají ti poradce dobře, no. Takže 800 nebo 1000 korun. No, jako každopádně je to něco, co už jako se dost začíná tlačit. Letos padly nějaké jako už za to sankce vůči těm bankám, že účtovali ty předčasně vynaložené náklady, nebo účelně vynaložené náklady, pardon, za to předčasné splacení. A jako je tlak na to, aby se to změnilo v neprospěch spotřebitele. Jo, aby tam prostě nějak, nějak, nějak jako poplatek byl. Jo. Tak i proto v tom loňském roce vlastně bylo... Byly ty rekordní objemy, jo, protože je, ty jsi to. mohl prostě hypoteku jako v rámci fixace fakt jako za 800. Let. Ne, to je jako celkem jako nesmysl, když se na zamyslí. Tak ono, za mě by to dávalo jako smysl, málo. aby to ty ba banky změnily. Jako takhle, za mě asi bych úplně nechtěl, aby to bylo nějaké, nějaké situace, jakože 150 tisíc poplatek. No, abychom se se tomu ještě vrátili. Určitě by nebylo fajn, aby to bylo jako stovky tisíc, nebo nějaké nesmyslné sankce, ale zase chápu, že prostě jako 800 korun je málo. Jo, to, to je fakt jako blbost. Protože to je úplně jednoduché, ne? Jako prostě procentuální. No tak když, řekl třeba jedno procento z doplacené částky, no tak mám hypotéku 3 mega, tak uh, zase, zase za sazbu 6%, sazba klesne na 3%, no tak já řeknu, hele, buď mi sníž, nebudu pryč, mi řeknu, tak doplatíte procento a doplatím 30 tisíc a vím, že to vám třeba plásnu za rok zpátky. To mi přijde jako trošku fér, jo, aspoň takhle. Jo. jo ať ten klient má tu možnost v těch extrémních poklesech, protože teď možná bychom si to řekli později, ale ty se tomu dostanu. Setkám se na trhu s tím, že jako uh, říkají prostě poradci klientům, hele, neřešte ty sazby, teďka vemte si jakoukoliv fixaci, oni vás stejně pustí za pár korun, nebo vám to zrefinancují za dva roky, až to bude dole. No a můžete se jako hodně rychle divit, že tak jako prostě nebude. Jo, takže rozhodně bych s tím jako nepočítal, když si dneska beru úvěr. Zaprvé nevíme, kde ty sazby budou za, za, dva, za tři roky. Prostě nevíme to, jako všichni, kteří tvrdí, že musí, nemusí, můžou být klidně jako prostě stejné. Uh, takže, já bych rozhodně, když bych si bral dneska hypotéku, nepočal s tím, že za dva roky z toho zesre, v pohodě z na 3% prostě sazbu. Počítal bych s tím, že takhle to bude po dobu fixace, jak to dneska mám nastaveno. A když se to povede, tak je to jenom bonus pro mě. Přesně tak, no, použiju to ožávé, nemáme tady křišťálové koule. tak, aby to, to mohli nejde do politiky, Marulko. <laughs> <laughs> Nebo ty už tam vlastně jednou mnoho si, ne? <laughs> <laughs> Tak se musí až v práci. Move on. <laughs> uh, move Bodra on, move dobrá. on. Uh, na, co... <laughs> uh, na co jsem se uh, chtěl ještě uh, zeptat, tak to je to, jak byste popsali ten proces toho refinancování, aby si to uh, posluchač, který ještě nikdy třeba nerefinancoval, jakýkoliv úvěr, je, aby si to dokázal tedy nějak představit. Jestli byste to mohli popsat. Tak já řeknu asi, jak funguje proces. Nebo U... základ. Začít včas hypotek, tak uh, v ideálním případě nejpozději tři měsíce před koncem fixačního období. Třeba půl roku bych řekl já. Jakože lepší prostě. myslím, že taková jako Ale nevím, celkem. ale jestli ti ale zase ta banka dá tu novou nabídku už jako takhle dobře. Dá, dá, tak dá ti jako. Protože ona se ta banka byla sama proti sobě, že jo, s tím, že by jim utekl. No to jo. Oni, oni, ví, oni ví, kolik by chtěli za tu hypotéku, když bys čerpal za půl roku. Když no jsi jo. bral novou mm -hmm. a čerpal za půl roku, tak taky ví, jak utírají sazbu, víš co, takže... Jo, to je pravda, no. No. Uh, takže třeba půl roku, ale minimum je prostě jsou ty tři měsíce, uh, kdy to začít řešit. A vlastně funguje to tak, že dostanu nabídku od své banky na to nové úrokové období, ať už na tu fixaci 1, 3, 5, 7, 10 let, to je jedno. A buď tam zůstanu a prostě nemusím nic řešit, prostě skončím moje fixační období a pokračuju dále v té, v té stejné bance za těch nových podmínek. A nebo mám možnost i poptat třeba buď finančního poradce, který má více možností, jako více bank v portfoliu, nebo prostě si obletat uh, ty banky sám, ale musím řešit znova všechno, což je bonita, což je uh, katastr a tak dále, výmaz, uh, zápis nové uh, zástavy a tak dále. Takže tam můžou být i, nebo musí člověk počítat i s uh, dalšími náklady, které jsou vlastně spojené uh, s tím refinancováním, pokud přecházím do jináčí instituce. No a to je přesně, ty jsi něco, u čeho bych se chtěl zastavit a to je, jako je to šílenství, které je s refinancováním. Jo? Myslím si, že jsme se bavili o tom, co je jako největší nebezpečí při refinancování země, to je ten finanční poradce. Že jsou prostě střelci, kteří ty hypotéky vždycky budou převádět někam jinám, místo aby s tím klientem zkusili vyjednat jako lepší sazbu ve stávající bance. A to si budeme nalhávat. Tak protože mám... tam je provize, to je jasné, no, že jo. tomu se dostanu, jo? proč tomu tak je, ale teď z klienta. Pokud mám sazbu 2,1 ve své bance a nabídnou mi 2,05 jinde, jo, to je jako minimální rozdíl, tak ve finále, když si spočítám katastry, které musím zaplatit dva, že jo, výmaz starého, zápis nového, případně možná nějaký poplatek, odhadně a ještě jako ten čas okolo toho, no, odcení to. nesmyslí bla, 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 jako si mi to absolutně nemůže vyplatit jo, pokud je nějakou hypotéka na 20 milionů. A je, kde je ten zakopaný pes? No zase je to, jako zase jsme u těch peněz, jo. Poradce má z nového úvěru provizi. Pokud vás jako klienta udrží ve své, ve vaší stávající bance, nemá z toho nic. Jo, a jsme v Česku, kde jako prostě si lidi neumí říct o to, že by měli být zaplaceni za svoji práci, tak radši budou dělat alotria s klientem, místo aby si řekli, hele kliente, tady se nám něco vyjednal prostě a taková je cena té mojí služby. Jo, protože banka s váma bude bavit a myslím, že ty banky si pomalu začnou uvědomovat to, že není dobré lákat furt nové klienty, a Ať jako do toho nějaké pobytky, bonusy a tak dále, ale spíš se budou motivovat, aby udrželi ty stávající klienty. Jo, takže u toho refinancování na to bych si dal jako hlavně pozor, že uh, neza, není za každou cenu výhodné to změnit, ten, ten úvěr. Prostě. Kor, jako, když se mi s tím pojí to, třeba, že mám svou banku, ve které jsem zvyklý, ty musím do jiné banky, že jo, se. Výplata by tam chodila, bla, bla, bla. Jo? Jako, jasně, když to bude půl procenta, asi se není o čem bavit, když to bude půl desetiny nebo desetina, tak je to na zvážení jo. A jako já už vím, že je plno bank, které, do kterých bych jako nešel absolutně, jenom kvůli tomu, jak jako procesy. Fungujou procesy a jako jak funguje jejich interbankovnictví, jo. A tady... tak ty máš více zkušeností, že jo, ten člověk jako... Ty to můžeš třeba přijat tomu klientovi, no, jako já co to můžu... poručil, co jasný jasný Ten, ten i tomu klientovi, co se bude dít jako okolo, jo? že prostě tady jako je banka, která třeba nevím, nemá bankovní identitu. Jo? Nebo, jo, prostě, je... nebo je... prostě neumí expresní platby. A expresní platby to je další věc. No, no tak za tady ty dvě věci nemůžu vyhledat jako jedna banka, žeho, kterou mám fakt rád, takže, takže vyloženě, takže vyloženě uh, jako i tady na ty věci okolo bych se o to refinancování. Není to jenom hon za úrokovou sazbou. Myslíš partnera, uh, partnera Champions League? <laughs> Dobře se to naznačím. Myslím, že fanoušci fotbalu už ví, o jakou banku se jedná. No, takže, takže, u toho refinancování uh, bych si dal pozor na tohle. Jo, abych zbytečně prostě nedělal jako šaškárnu kvůli uh, jako minimu. Ve, ve jako prodělám ještě možná, když si fakt započítám čas a tak dále. Jinak to, co říkal ještě Tomáš, tak bych rád doplnil, že uh, říkal, že nejpozději tři měsíce před vlastně koncem té fixace, tak za Ideálně je opravdu začít včas a už když mi končí ta fixace za dva roky, tak už to nějakým způsobem sledovat a řešit se svým poradcem, jestli to už má třeba smysl řešit. Jo? Myslím si, že ten člověk, který a teďka, když byl rok zpátky, kdy ty sazby byly ještě okolo 2% a končila mu fixace za dva roky, a tak teď si celkem může trát vlasy, že to jednoduše neřešil v té době. Jako víš co, na druhou stranu to, co se stalo, jako my jsme taky říkali klientům, hele, asi to půjde pomalu nahoru, i když máte fixaci za rok, zafixujte si to teďka klidně na 10 a už to máte v klidu, ale nikdo z nás nevěděl, že to střelí jako na 6, to jasně, to, že jako, že bude válka na Ukrajině, taková inflace, energetická krize, blablabla, to jsme jako nevěděli, mysleli jsme si, že to poroste, Což asi ale ne takovým tempem. Ne, ne takovým tempem, ne, ne, to, ne, to, to jako ne. Ne. samozřejmě u let, sazby 2% byl prostě jako nesmysl. Problém je, co já jsem viděl těch klientů, že oni se jako na to tak zafixovali, Úplně zapomněli, Zvěkli jaké byly sazby v roce 2008, 2009, 2010 a tak dále. A zvykli se na ty nízké sazby, že fakt, když jsme se bavili s klientem, hele, vemte si to na 10 let za 2,4%, tak řekl, ne, ne, to musí ještě dolů. No, tak ne, nemusí to jít jako dolů. Nemusí, je, to nemusí. Prostě nemusí. A to je teda u hypoték, co se týče spotřebitelských úvěrů, tak tam tím, že ta. V, tam je 1% z doplacené částky. Tam je 1% z doplacené částky a může to člověk refinancovat, kdykoliv se mu zachce. Takže Přesně tam... tak, jenom bacha na jednu věc můžete mít úvěr, který třeba má nějaké jako bonusové bonusové, a to to i u těch, těch hypoték, ještě pozor, můžete mít obecně nějaké bonusové věci k, tě, k těm úvěrum, jo? takže slevy na sazbě, nebo nějaké vrátky, akce a tak dále a tím refinancováním o to můžete přijít, takže na to bych si dal jako pozor. Jo? Většina vlastně, nebo to těch nejznámějších takový ten koncept, je vrácení těch chvátek, úroků. Nebo něco, na, ale pořád na doplacení, jo? jo, takže takže tak, jo, každopádně. Ale pokud to se pokud vyšly úrokové sazby razantně dolů a mám úrokovou sazbu vlastně. 15% a měl bych na jednu 7 nebo 8, určitě tak. bych ho tak ošel. Jo. Dobře, už jste zmínili, na co si dát a pozoru pozor ohledně to refinancování. Napadá vás ještě něco jiného, než třeba Marek zmínil toho poradce? Napadá vás ještě něco v rámci třeba toho procesu, na co si dát pozor? Tak určitě třeba na ty příjmy, protože pokud je člověk v zaměstnánském poměru, tak tam to je celkem jako, jako přesně dané. Ale pokud třeba uh, jsem podnikatel, nejlépe jednatel vlastní společnosti, tak uh, tam to může být problém, protože samozřejmě málo kdo uh, z nás nebo jako obecně z lidí prostě platí daně, takže si daním přistání... <laughs> Já daně platím poctivě. Já také, já také. Já, já, já jsem také. v paušální daně, takže mi to úplně jedno. Podle ho zpráv se daně, já to platím řádně. Já ano, to, já finanční jsem... úřad ve Frýdku místku, daně platím poctivě. O tom, se ani... o tom se odmítám bavit, protože to je samozřejmostí. To je samozřejmostí. Já to, já to vnímám jako občanskou povinnost platit řádně daně, takže... Já jsem Přesimlán. v paušální daně, nejlepší systému, takže to je, mi to je jedno. Ale jak, co jsem chtěl říct, tak vlastně, když Jasně, je člověk jednatel ve vlastně. své vlastní společnosti, tak Jasně. ty banky se na to dívají trošku jinak, na ty příjmy, takže uh, na to si dát pozor určitě, jak to každá banka posuzuje. A dát si jako zamyslet nad tím, co jestli jsem se třeba jako něco nezměnilo, jo? že měl jsem jako samozřejmě dali úvěr před pěti lety, měl jsem nějaké příjmy, nějaké výdaje, nějaké třeba jiné závazky, ještě leasingy, bla, bla, bla spotřebitelské úvěry. Jo, takže jako dát si na to asi pak trošku nedívím. Že, že třeba... když zůstanou ty stávající banky, tak, tak oni tak, tak dokládám, hři. samozřejmě, vůbec protože hři. ta banka už mě bere, že jsem, oni ví, že jsem byl schopný splácet x let nebo v kuse, tak jako řádně, takže tam není žádný problém. Jo. A můžu refinancovat překlenovací úvěr ze stavebního spoření, po případě řádný úvěr? Můžu, jenom bacha, je trošku rozdíl na tom, jestli refinancuju úvěr ze stavebního spoření, ze zástavu nebo bez zástavy, ale teďka zase, jak se ta doba změnila, tak prostě žádná státní společnost v podstatě neučte nic. Jo, zase ty účelně bylo, že náklady jsou jako nízké. Ale historicky byl dost problém a některé státní spořitelny fakt jako, jako nepustili to refinancování. Prostě tam byly na sankce, takže jako vždycky, co jsem jako historicky už zažil, že klient první, protože poradce říká, je super, máte jako drahý úvěr, jo, tady máte o půl procenta víc, že standard, tak to zrefinancujeme někam. Takže už jako byl uh, klient. Hypotéka žádal příjmy bonita schválenou odhad. A teď teprve první poradci došlo, že má jako požád o vyčíslení tu stávající stav, úvěrovou společnost. Tam přišel se akce asi 200. Tak klient tady musel jako odstoupit od podepsané hypotéky do 14 dnů, což u některé banky dokonce ani neumožňují. No, jako celkem sranda, jo. Takže první, když začínám refinancovat, jdu si pro vyčíslení toho úvěru. To znamená, ano, to dneska... jsme ještě. Dneska, jo, to jsme ani nezmínili. Vím, že chci za půl roku prostě refinancovat, Pokud se neváme o fixaci, pokud, jo, v případě refixace neúčtuje nikdo nic. Ale mám, jsem, jsem jakoby, splácím úvěr, jsem ve fixačním období a teď si řeknu, hele, mám to drahé, chtěl bych to zrefinancovat za půl roku. Přijdu do banky, řeknu, chci vědět, kolik prostě bude to stát, když bych chtěl odejít 30. V jakémkoliv datu. březnu, třeba, jo, příštího roku. oni mám to vyčistí. A uvidíte, jestli to jako dává, nedává smysl. Pozor, může to být někdy spoplatněno. Jo, je to určitě první krok, na to jsme si zapomněli. No, je to fakt konec dílu, ale... No ne, jako je to... my jsme se bavili o refinancování hypotéky při refixaci, tam je to jasné, tam ta banka, jako je tam datu, Refixace zdarma, je to zdarma. Tak ale i tak, na konci to, toho fixačního období, tak si to Tak ty žádáš o vyčíslení, ne? Uh, no jasně, jako ale, protože pokud ale tam je zpátkový uh, kalendář, prostě zašantročil tročil. Jasně, no ale tam je to zdarma, že Tam jako to tam... nic uh, Dobře, tak ještě něco k tomu uh, překonovacímu úvěru ze stávního spoření? Asi ne. Asi ne. Uh, dobře, a uh, v letošním, řekněme, dynamickém roce 2022, při růstu cen služeb a zboží a uh, končí fixační, ob fixační období zhruba u uh, 50 tisíc hypoték. A Jak můžu zmírnit dopad vyšší úrokové sazby a tedy i vyšší měsíční splátky při refinancování tohoto úvěru? Tak to si vezme, to je tuhle parádu. Tak jako v podstatě cesta mě napadá, pokud chci zmírní dopad, to znamená zrostla mi splátka, tak mě cesta napadá jenom jedna a to je znovu si natáhnout splatnost. Jo, je mi jasné, že to může znít strašně nepopulárně pro spoustu klientů, představa, že už jsem pět let splácel, mám splácet 25 let a znova si to natáhnout na 30 let ale to je úplně jedno. Prostě já si díky tomu snížím splátku, jsem schopný tvořit rezervy a pak to tam můžu kdykoliv nalít. Že jo? Každý jo, po, po, roce může dát mimořádné splátky bez jakýchkoliv sankcí. Takže za mě je jako nejlepší držet co neníš tu splátku té hypotéky, co nejvíc peněz odkládat a pak to tam jako postupně přidávat. dneska, když je bez riziková a kolem kolik 7%? 6,5%, jo, jako jestliže dneska jsem schopný jako uložit peníze bez rizikově za 6,5%, tak nedává smysl jako spát to prostě do, do té hypotéky. Jo? Natáhnu si znova na 30 let, pokud to umožňuje samozřejmě metodika banky a tak dále, protože záleží, kolik mi je let, že? Jako pokud už mě, mě je 50, tak to zkusím třeba natáhnout to, na, to, na, to, na, to, na to, na co to jde. Mám menší splátku, tvořím rezervy a předčasně splácím. Než mám vysokou splátku, do toho mi přijde raketa za energie, prostě do toho mi naftá mě nestojí dvojku měsíčně, ale čtverku, nevíš, no trojku, do toho mě jídlo nestojí 10, ale 15. Takže se to jako nazbírá, jo. Takže já bych šel tou cestou, natáhnu si to na celou další dobu, snižím si fixní výdaje, variabilní výdaje si musím ohlídat a uh, tvořím rezervy. Protože splátka potoky je co? Povinná? Přesně Investice tak. Investice je co? Dobrovolná. Přesně tak, jo. Ale jako já vím, že fakt spousta lidí má problém, sami to znáte, že bavíš se s klientem, jakou chce splatnost. Já to chci splatit co nejrychleji, proč? Jo, není důvod. Jako kor, když jako bych měl hypotéku dneska za 2%, Jo, tak úplně by byl vysmatý, že a prachy můžu dávat do 6,5% prostě bez rizikové úrokové míry. To je Takže natáhnout splatnost, jo, to je asi jediné řešení, protože žádná pokud banka... Pokud ta možnost je samozřejmě. Pokud. pokud. ta možnost je, jo, ale žádná banka vám asi dneska jako žádný zázrak nedá na tom trhu, jo. Jako a teďka se... je otázkou, jestli v tom, když člověk žádá o vyšší splatnost, nebo další splatnost, tak musí znova projít tím procesem jako bonity a tak dále. To záleží na konkrétní bance, jo? ale jako já si myslím, že bude muset. Že to bude jako znova. Protože tam jako to už je, to už je, to je už ta změna v úvěru. No. Já si ale tak určitě to stojí za to. Aby jo a zase jeli, tady jo, se potom, dá, když to přeženu, tak tady se zase pracovat s tím stavebním spořením, protože ty stavební spořitelny umožňují třeba delší splatnosti do vyššího věku je, je. než banky. To znamená, nemusí být špatné, že to přehodí do stavební spořitelny, abych si dokázal snížit měsíční splátku. Mm -hmm. To je to řešení. Protože pak už jenom jedno řešení. Prodat tu nemovitost a koupit si něco, co je prostě levnější. Jo, což teďka v současné situaci bych, bych asi úplně dělat nechtěl, protože když vidím, že je tisíc bitů prostě v Ostravě, jo, když bylo... <laughs> ty tyto ty to sazíš z té hlavičky. Nedávno jich bylo ještě 200, že to má. Přesta, <laughs> ne? jo. <laughs> ty máš další přehled asi. Jo, ale takže prostě teďka ty nevětosti jako stojí. Takže já bych šel do No prostě, poptavka se snížila. Tak. tak. Jo, já bych rád ještě vyzvihl ten bod, který řekl Tom, že splácení úvěru je povinné a investice je dobrovolná. To bych řekl, že měl hloubku a velice mě to dneska obohatilo. Takže bych ti za to rád, rád bych ti za to poděkoval. Já bych si jako dovolil tím teda nesouhlasit, to, rád si to... Protože jako ta hypotéka je povinná, tam se shodnem, no. ale úplně bych nechtěl, aby si klidně odešli, že ty investice jsou dobrovolné. Pro většinu klientů by byly povinné ty investice. No tak jo, ale z pohledu platby nikdo nebude klepat na dveře nějaký exekutor, že prostě hele do monetiky nebo někam jste neposlali 100 tisíc. <laughs> <někdo>, ale... <laughs> nebo do repofondu od konseku, jo, ať nejsme úplně... <laughs> na <Deplacená> reklama? <laughs> <laughs> jo, takže... Takže tak. Dobře, máte ještě něco? Asi za mě všechno. Nikdo nic? Dobře, já bych vám tedy kluci poděkoval za dnešní díl, poděkoval bych Filipovi, že to tady s náma zvládlo i přes to nachlazení. Sacrifice. Děkuji. Sacrifice. Děkuji. A vidíme se a slyšíme u dalšího dílu. Mějte se. Ahoj. Čau. Ahoj.